Karlových Var odjíždí ve 13.30 z nástupiště číslo 6. Ahoj, pusinko! Ahoj! Pozor! Chráněný přejezd! Pusinko! Kde pak máš dudlíček, chlapečku? Tuhle! A hele. Pozor, pozor! Rychlíkový autobus do Karlových Var odjíždí za 5 minut. Cestující se připraví na nástupiště číslo 6. Počkejte, mě umačkáte to zvíce! Netlačte se na mě, člověče! Neříkejte mi, člověče! Já u vás nejsem žádný člověk! No jo, to nejste! Ono tam upání, prosím! Havrdo! Vylítni do ní! Lidičky, mějte se tvojící! Rozum! Lidě! Pozor, vejde! Všichni ublíž! A tak slovo dá slovo a lidé ještě před chvílí zcela pokojní si vypovídají nesmiřitelné nepřátelství, jemuž se říká cestovní společenství. Taková spojka ta musí mít říct jako smíchovská desítka. Od takového jandy lítalý diskry, když do toho šlápnu. Ha, smysl hry, ale jemná vybroušená technika a la Kopecký blahé paměti, klamání tělem a la puč, inteligentní pojetí hry. Ale nelezou mě do malýho vápna, nemám to rád. Řidič nejsem. Prosím, ještě jednu. Prosím, jednoho frťánka do druhé nohy, aby nám to nekulhalo. Proč kroutí hlavou, Valérie Jíru? Proč si nasazuje brýle? Valérie Jíru, aby do toho člověka v kolenou tak vzácně tuhého dobře viděla. Ano, ano, alkohol metla lidstva. Hele ho, jak si dává. Takový obyčejný člověk. Kde na to ti lidé dnes berou, to je uboha. Jen si dej hošičku, co hodíš za kravatu, to ti nikdo neveme. A když se uchlastáš, tvoje věc, co je mi do toho? Jsem neutrál, do cizích věcí nos nestrkám. Jen si dej, moulo. A co si vlastně o sobě myslí sám pan Žejdlíček, řečený moula? Cikánský baron jsem já, mě každá cikánka zná. Zná. A houby mě zná. Nikdo mě nezná. A nepomůže. Co se to jenom, Andulko, mohlo stát? Maminko, kup mě koníčka. Koníček, to byl můj sen. Pozor, pozor, opouštíme nitro pana Žejdlíčka, protože na povrchu, na hladině života se schyluje k novým událostem. Soudružko, dovolte. Nedovolím. Ale churaví mají přednost. Je-li tu někdo churav, pak jsem to já. Ale soudružko, dovolte. Nejsem u vás žádná soudružka. Jsem pro každého paní veselá. Soudružko. Co víš, když pánbu rozdával fištrón, tak už tenkrát jsem stála ve frontě první. Holka, já ti měla to. Je. To je dost. Už se nezlobíš, Barborko, víš? Zlobím. Protože teď ho zase budu mít já. A zbytečně. Máš ještě plné 3 minuty. A 2 vteřiny. No, člověč,
dejte tu ruku pryč. Ne, kvůli vám si ji dám amputovat. Nutno přísně rozlišovat ruku úmyslnou a ruku nahodilou, takzvanou nastřelenou. Bylo-li hráno v pokutovém území úmyslně, musí rozhodčí pískat desítku. V každém případě. Prosím, ještě jednu. Do třetice, mladej pane, to je ono. Daleká cesta, marný volání. Na dalekou cestu se chystá i Barbora Jandová, zvaná Pusinka. Je všeobecně známo, že dívky typu Barbory Jandové jsou určeny k tomu, aby vnášely neklid do lidské společnosti. Zatímco dívka se sluní, zakrouží kolem ní dva elegantní muži, pánové Herzán a Vališ. Pan Herzán, pan Vališ. Jejich činnosti přihlíží další muž, pan Koníček. Koníčkovi provedla matka příroda ošemetný kousek. Naplnila ho mocnou touhou po ženě. Touhou milovat a být milovánu a vybavila ho k tomu účelu nezměrnou fantazií, schopnou vytvářet ty nejsmělejší milostné obrazy. Proto Barbora Jandová, dívka krasavice, mu nemůže uniknout. Sehraje hlavní roli ve velké hře milujícího lidství, jejímž autorem, režisérem a představitelem hlavní mužské role je mistr Koníček. Režisér Koníček pošle nejprve pány Herzána a Vališe ke všem čertům a pak vede činy Barbory Jandové takto. Mít jednou o těch ženských pokoj. Ty můj velký Karle. Tak jo. Jak vidno, Koníček je milovníkem pasivním. Ženy si ho musí dobývat a hledět. Ženy se o něho musí bít. Pozor, pozor. Rychlíkový autobus do Karlových Var odjíždí za jednu minutu. Urychleně nastupte. Tak skončila milostných dobrodružství Karla Koníčka, část první. A teď dostanou události ten pravý automobilový spát. Temný bod klín. Šelazurným se pláštěm krylo. Nad vodou se bílých skvíšatů stín a krajina kolem šepce Jarmilo. A teď se stane něco, čeho si všimneme jen my a pan Tachecí. A hele, krasotinka se vybarvila. Kolem zadané sliční brousy ti české zdravotnictvo vyhledáš. Jak je dobře být neutrálem. Tak a teď všichni útokem na mě, jestli mám výdrž. Drobné by nevnucujte, strašně rád vracím. Stovky mají přednost. Komu se podaří převrhnout autobus, dostane diabetický párek a nanuka. Prosím. No, tak co je? Slečinko, jděte si stoupnout do fronty, to by byl pěkný pořádek.
Dobrá rada, nad zlato. Že je můj, tak tu je. Hoho, milá slečno, to byste musela dokázat. Muky! Jak vidno, se trvají obě cestující v družné zábavě i nadále, a proto rychle ven, tam se něco děje. Pan Rychlík, pan Balí. Pan Rychlík je muž dynamický, muž rychlejší zvuku. Pan Balík je duše klidná, labužnicky vychutnávající každou životní zastávku. Život, pojď, tempo! Tichá volnost pohybu. Jaká to krása. A potom takhle jeden nenarazí. Slimáci, brr, tryskáče, atomy, šup! Souboj Rychlík-Balík je rozhodnut, protože během utkání jejich představ běžel skutečný čas svým věčným, spolehlivě a s rozumem naplánovaným tempem. Jo, zamilovaná. Nádražní hodiny ukazují v tu chvíli přesně 13.30. Tentýž čas ukazují švýcarské hodinky na ruce pana kadeta. Ale v mé moci je vyvodit z toho důsledky, to je šlendrián. My přece za to nemůžeme, že jste zmeškal. Nemůžete. Můžete. Co se to znárodnilo, dělá si tu každý, co chce. Vy máte dodržovat jízdní řád. Dodržujeme, pane. Vůz odjel přesně podle jízdního řádu. To mě nenamluvíte. Podle jízdního řádu má odjet přesně za 3 minuty. Promiňte, ale nejdou vám náhodou hodinky špatně. Hodinky? Špatně hodinky mě, hodináři. Kadet hodiny Evropa. To byla firma, to byla marka, rozumíme? Já bych mohl plánovat na vteřiny, kdybych chtěl. I mistr Tesař se utne. Jestli jde něco špatně, tak ta vaše elektrická rachotina znárodněná. A jo, jak to? Co pak, pane kadet? Co, nic. Totiž, jak to, že odjel? O celé 3 minuty dřív? To mi draze zaplatíte. Já vím dobře, co a jak. Budete platit jako mourovatí. Pozor, pan kadet nechť i hned opustí jízdní dráhu. Vezte mi na záda. Pozor, opakuji. Cestující do Žadce se připraví na nástupišti číslo 6. Před. Kam? Nebějte zajeďte. No musím vědět kam. Směr Žatec. Do Žadce nejedu, mám pravou město. Kdo říká do Žadce? Řekl jsem vám směr Žatec. Chci chytit autobus, ufrk mi před nosem. Jízdní řád, víte, to je pro ně kus hadru. Jeďte. Takhle se 130 vteřin. Dubněte na to, za 6 minut 20 vteřin musíme tu rachotinu mít. Jeďte, jeďte.
milý pane. Oh, rád se stalo, madam. To víš, takový kousek se na klíně docela pěkně vnímá. Jen se... Vidět, že slušní lidé ještě nevymřeli, děkuji vám, pane, děkuji. O, oh, madam, jen si řekni znovu, takové padací dámy, ty já moc rád. Ono se hned pozná, kdo je slušný člověk a kdo hulvát. Z celého srdce vám děkuji. Bylo mi potěšení, madam. Jen kdyby ti ta huba tak nejela. Slušného člověka by jeden hledal v pravé poledne s lucernou. Každý jenom koukal, jak by toho druhého napálil, využil, okradl. Prosím vás, paní, co si vlastně přejete? Nejsem žádná paní, jsem dáma a chci své místo. To je ovšem něco jiného. Jak jste dáma, to se nedá nic dělat. To vám tedy musím dát přednost. Prosím. Prosím, slečno. To jsem tě roštíp, Atome. Já, idiot. Co je to? No tak to ne, vedle takové osoby sedět nebudu. Kde je ten člověk? Tady, prosím, tady. Slečno, vaše místečko je opět volné. Děkuji. Na vašem se mi sedí docela dobře. Jen počkej. Kdo se chechtá naposled, ten se chechtá nejlíp. Se ví. Ta nejlepší místa jsou pro takové frcinky namalované. Nemám pravdu? Seriózní dáma se může umlátit na zadku. A pan řidič ani muk. Pan řidič mukati nemůže. A kdyby i mohl, patrně by nemukal, ale jednal. To víš. Na tebe čekal, cucáku. To by se ti tak hodilo, ty karovaná nádhero. Kde pak? Tohodle andílka neutrhneš, kašpare. Princezna je pěkňoučka, elegantní, jako pyramida. Tu ti určitě nechám, ty. Autobus je nedomyšlená věc. Já bych věděl, co by to chtělo. Takovýhle knoflíček, docela mrňavý. Bombonek. To by se pěkně zmáčklo. Teď ještě tohle. Tohle. A pak... tohle. Bezohlednost, šlendrián, zvůle, to mi draze zaplatíte. 22,50. Co si vlastně přejete, pane? Abyste dodržovali jízdní řád a nejezdili jako na prérii, jak se vám zlíbí. Otevřte. 22,50. Slyšíte? 22,50. Slyším, co má být? Plaťte. Proč bych to dělal? Protože jste porušili jízdní řád. Odjel jste o 2 minuty dřív. Odjel jsem přesně na vteřinu. A to říkáte mně, hodináři kadetovi? Aha. 22,50. Chcete jet? Ovšem. Tak nahoru. 22,50. Dobrá, čas jsou peníze. Zaplatím. Stvrzenku. Ale vy zaplatíte víc. Pochybuji. Nic nepochybujte. Já vím dobře, co a jak. Stvrzenku. O tom se přesvědčíte u soudu. Odjezd. Tak
taková vteřina je pro mě kus života. Nevím, proč bych se měl nechat okrádat, třeba s o jedinou. To jste kápli na toho pravého. Kadet hodiny, to byla Marka. Však já dobře vím, co a jak. Jedeš, potvoro. Kde u vás potvora, vy z prostáku? Tak ať neobtěžuje, nebo... Nebo? On mi řekl nebo. Co pak se tady nikdo nezastane slabé ženy? Ha. Když vy jste slabá žena, tak já jsem slunečko sedmitečné. Pane řidiči, pane řidiči! Za jízdy s řidičem zpívat je dovoleno. Sedí motýl na patníku, odpočívá si. Žádný vítr, milé slunko, krásné počasí. Náhle ho to sfoukne dolů s velkým rámusem. A jenom ta píseň zbyla za autobusem. Ta bílá dálka, to je láska má. Já jedu k ní a ona vstříc mi běží. Náš cít má miliony hápe, mezi námi všechno klape v rytmu jediné. Ona mi voní benzínem. Dálka je píseň, kterou mám tak rád. Má tisíc lok, má tisíc kilometrů. Na plný plynný motor zpívá. Ona ve mně rozehřívá srdce mé. Na velký výkon stavěné. I kdybych měl maharadžu vozit na slonu, na tom vzácném, na bílém, o velkém výkonu, a kdybych i 20 perel za důru měl brát, odmítl bych, vždyť já mám svou škodověnku rád. Ta bílá dálka, to je láska má, já jedu k ní a ona vstříc mi běží. Náš cít má miliony hábe, mezi námi všechno klape, v rytmu jediné. Ona mi voní benzínem. Dálka je píseň, kterou mám tak rád. Má tisíc lok, má tisíc kilometrů. Na plný plynný motor zpívá. Ona ve mně rozehřívá srdce mé. Na velký výkon stavěné. Padlo vám něco do oka, pane? Dovolíte, je to můj obor. Ano, padlo, ale už je to venku. No to je dobře, ale přesto bych se ráda podívala. No takové smítko se může zaseknout. Děkuji, ale to oko je skleněné. Promiňte. Kuneru svém, když pluji, tak jsem vody pán. Všechny ženy mě milují, já zůstávám sám. To proto, že jsem starý mořský vlk, já za vodu dám hip hip hurá krkej holahou. Joho! Co tu chcete? Ženská na palubu nepatří. Nespal jste dobu, kapitáne. Dneska jsou ženy i kapitánkami. Jo, ale v košíkové.
kapitáne, braňte se! Jak se mohu bránit, když nemám vítr? Promiňte, pane. Vy máte strašlivou ránu. Ošetřit. Hrozí tetanus. Tak skončila Milostných dobrodružství Karla Koníčka, část druhá. Promiňte, nerada. Ale vždyť se nic nestalo, slečno. Jo, kdyby si takhle byla blondýnka, tak to si vesele padej třeba na každém kilometru. To jsem to ale vyvedla. Dovolte, prosím, neublížila jste si? No bodeď, takový ženský bejva je nezničitelný. Děkuji vám, pane. Jste velmi laska. To nic, to nic, to nic. Promiňte. Jestli slečna souhlasíte, mohu si přesednout na vaše místo, abych vám nepřekážel. Pán bude asi potřebovat důkladného ošetření. Děkuji. Kdyby vás to neobtěžovalo, pane... Naopak, velmi, velmi rád. A mám od tebe pokoj. Škatule. Tak, bolí. No jistě, že bolí. Ale nebude. Na hlavičku musíme dávat pozor. Ovšem, střelba hlavou, respektive její směr, se dá velmi těžko předvídat. Mureď? Takový Janda ze Sparty, blahý paměti, zavřel oči, letěl do chumlu jako beran, trask, gol! Takový Pepa Bica sice oči nezavíral, ale skoroval hlavou, kdy chtěl. Žel bohu, naše současná fotbalová generace používá hlavy jen pořídku. Ale jsou ještě jiné hlavy na tomto světě. Daleká cesta. Těžké mlčení. Pěkný svetříček. Kvalitka. To jste koupila v Tepu, madam? Ovšem. No, to je vidět. Nádherná věc. Přesně takový má soudružka generálová. To nemůže mít, madam. Barvu snad, ale kvalitu, to je vyloučeno. No, sahněte si. Je. Pardon. Seď. Jste velmi churava. Ovary jsou mojí poslední naději. Jako každoročně. Mojí taky. Víte, co scháním, madam? Bledě modrý šantok, madam. No, to je směšné. Kolik? Kilometr, dva? Bledě modrý kovrkot na sukni. No, k tomu by mohl být černý vídeňský svetříšek. Na to flaušové paletko. Temně modré. No, vy byste měla, madam. No, ovšem, že měla, soudružko. Pozor, pozor. Vy byste měla... Přírodovědecká zpráva. Suchým, takzvaným textilním křížením, bylo dosaženo nového společenského typu zvaného dámo soudružka flaušová. Páreček se nyní zakuklí. A my se podíváme, proč troubí Jan Chalupa. Co udělá řidič Jan Chalupa? Čau. Tak si myslím, Honzo, že jsi mohl klidně zastavit. Místo tu je. A těch pár vteřin by nikoho nezabilo. Je mi líto, ale nelze. Kdybych měl zastavit každému, kdo si na mě zamává, Karlových var by naše oko nespatřilo. Jo, milý pane, rád bych. Ale rychlíkový autobus, na ten má své předpisy. A ty jsi pěkný, Honzíčku. Necháš se člověka dřít s takovým nákladem. Já vím, předpis. Víš, co jsi? Silniční byrokrat, abys věděl.
sakra. A hele. Přece nenechám takovou slaboučkou holku tahat kufry, to bych byl pěkný muskej. Předpis. A to už bych byl něco jako byrokrát. Ne, člověk musí mít rozum a srdce. Prosím vás, slečno, co tu hledáte? Kufr, zmizel jako když se do země propadne. A nezmizel, už je dávno nahoře. Prosím vás, jak by se vám dostal? Sám jsem ho tam hodil. To jste hodný, děkuji vám, děkuji. S kým mám prosím tu čest? Já jsem Plecitá, Miriam. Těší mě, chalupa, Honza. A prosím vás, rychle nahoru, posádka se mi bouří. Ježí. No jo. To je samé. Barborko sem, Barborko tam, pusinko semhle, pusinko tamhle. Hrdin zahledne pěkně na barvenou larvičku. Hotovo. A ty jsi ta pravá. O takových slečnách, co zastavují auta na silnicích. O těch mám své mínění. Zastavit takový rychlík, jen to hvízdne. To není jen tak. Dobrý, pořádný chlapský srdce. To je právě to, co bych mohla potřebovat. Hezká holka. Až moc. Ale ať mě hrom basí, jestli jsem nezastavil jen kvůli těm kufrům. Kde pak? Barborka je Barborka. Tebe si tak vzít. To abych stále jezdila sem a tam a sem a tam. Manželství na kolečkách. Pěkná vyhlídka. Tohle s Honzíčku neměl dělat. Zastavovat se prosím nemá. Právně. Jaký pak zastavování? Vůli nějaký tentoc. Ty mlč, Havrdo. Když jsi byl mladý, dělal si jiný seky. Jsme kulturní národ a ctíme ženu. Jen křupan a nevzdělanec by mohl nezastavit. Ty, Elčo, koho myslel tím křupadem? Nevím. Tebe určitě ne. To bych mu taky tentoc neradil. No, co pak taková křehotinka, to je docela dobrá věc. Pěkně se to na ní kouká. Ovšem, jízdní řád je taky dobrá věc, když se dodržuje. Mohl bych ti řádně prohnat faldy, mladíku, ale máš štěstí, že je mi to fuk. Že jsem neutrál. Člověk má člověku pomáhat. No já když vidím takový skutek, tak je mi hned na tom světě veselej. Řidič je dal lidsky. No. A to je důležité. Mě by jistě nezastavil, Floutek. No prosím, kvůli takové frajly napačukované, to se klidně zastaví. A dá se jí služební místo. A seriózní dámy. Se mohou umlátit na zadku. Tak ano, hanba. Prosím snažně, aby se nepovykovalo. Chci číst. Mám právo na tichou a klidnou jízdu. Děkuji. Právo. Všichni máme právo na přesné dodržování jízdního řádu. Ztratili jsme 90 vteřin. Ptám se proč? Žvanění, magorie, dupnout na to, ohnivá čára. Prosím. A pan Bílo s tou blůzičku, smírně nadýchnutými rukámečky. Co je to? O, ten člověk šílí. Loužení, otrava.
běda. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Ani do trickobusu. Zastav ničemu, nebo... Moje bašta. Pomoc. Srdce přestává pracovat. Spojka musí umět vypálit, ale také převzít v daném případě úlohu dirigenta útoku. Bez takový kopecký nebo... Nejedlí. Decenky nejedlí. A co takhle nahoru? To by nešlo. Co by ne? Já chci, aby byl každý spokojen. Po silnici, nebo vystoupím. Tohle by šlo, Honzíčku. Aspoň bys nezbíral děvčata po silnicích. A ty? Ty bys měla po parádě. A co, tohleto? To by taky šlo? Proto, aby se každému vyhovělo. Žádám, aby se sestoupilo. Ve vyšších polohách nemohu číst. Havrdo, vlítni do něho. Okamžitě dolů, nebo tentoc. Prosím, stačí říct, podržte si čepice, pojedem z kopce. Já jsem proto udělat každému, co se mu na očích vidí, jenže jak jste ráčili vidět, není to vždycky dotyčnému k dobru. A když je to dotyčnému k dobru, není to zase vždycky k dobru jiným. Řidič odpovídá za všechny. A proto by měl mít rozum a držet se všemi čtyřmi koli pořádné silnice. Jo, že to víš, Barborko. Pozor, přistáváme. Děkuju. Vy jste ten nejhodnější řidič na 52. rovnoběžce. Děkuji vám, pane. Pane Honzo. Dovolíte, pane Honzo? Vy jste ten nejhodnější řidič mezi obratníkem Raka a Kozorha. Odkud jí znáš? Ale Barborko, v životě jsem to děvče neviděl. To už můžeš vyprávět takové, jako je ona. Tak Barboro, měj přece rozum. Pusinko. Jedno černý a jedno světlý. A dva chlebičky, prosím. Myslivce. To je ono, myslivost s tím netratí. Jeden mysliveček. O, hračte, promiňte. Prosím, prosím. Opravdu nerad. Děkuji, děkuji. Pohni kostru a šašíl, on ještě dloubnu mezi žebra. Cigaretky, pěkně prosím. Chlapeček si myslí, že ho nikdo nevidí a přitom nevidí, že ho někdo vidí. Mohl bych tě, zlodějíčku, pěkně vyplašit, ale
Co bych to dělal? Co je mi do toho? Pradědeček jinak říkával, co tě nepálí, nehas. Nehasil a dožil se požehnaného věku 99 jar. Jedna limonádička, 20 globus, 5 korun, 40, prosím. Peníze, pryč. Co tady byli? Už nejsou. Eselbe! Jízdenku. Ovšem, velmi rád. Ale napřed mi zaplatíte taxíka. Taxíka vám nezaplatím a bez jízdenky vás dál nepovezu. Tak to je ta ČS autobusová doprava, národní podnik. Prosím, ustupuji násilí, ale u soudu to bude dražší. Dostanu 34 koruny. Kolik? 34. A od kdy? No od kdy, co tu jezdím, tak to stojí 34. Tak to jste vedle jako jedle. 25 korun ani halíř víc. 34. 25. 34. A i kdyby kus cesty jsem nejel, račte laskavě odpočítat. Nic neráčím, ale něco vám poradím. Jděte pěšky a nebude vás to stát nic. Jen podrážku. Barborko, já ti přísahám, že tu osobu neznám a že... Jak tedy víš, že se jmenuješ Honza? No představili jsme se. Kdy a kde? No kde? No přece pod vozem. Ale... Vy dva jste byli spolu pod vozem. No kufr, vždyť víš... Sami? No sami, přece víš, že... Děkuji vám, pane Honzo. Ať mě hrombací, jestliže ještě někdy zastavím nějaké ženské. Kdyby byla zeslata, půjde pěšky. Barboro! Počkejte. Můj názor je vám znám. Ustupuj násilí. Tady jsou 34 koruny československé. Ale ty vám přijdou draho. Ty holka hloupá, žárlivá. A jak ses na tu cestu těšila? Přijde mu do cesty nějaká taková, no ty hned vyvádíš, jako kdyby kdo ví co. Pane Honzo, kde tak jste? Nevím, jak se vám odvděčit za vaši laskavost. Tak vám nesu trochu kávy. Děkuju. A nejde a nejde. Urazil se, milost pán, urazil. A proč by se neurazil? Co by to bylo za chlapa, kdyby na sobě nechal dříví štípat? Tak to už je trochu moc. Pane Honzo, tohle je nejchutnější kávička na 52. rovnoběžce. Holka, kam utíkáš? Hele, smrček! Jojdová, kde se tu bereš? Holka, až mě štědla v té barci, když jsem tě zblejsnul. Kam jedeš? Do Karlových Varů. Já taky, tak šoup jedem. Děkuji ti, smrčku, ale o dopravu mám postaráno. A možná, že to je jo, tak. Napiš se. Tak, na zdraví. No, bere ti dobře. Děkuju. Tak nashledanou. Ženské se nesmí povolit, nebo s tebou zamete. Myslíš? Co bych si myslel, že jsem jenom obyčejný autobusák? To taková 603, to už je jiný kafíčko, to prosím, klobouk anebo jinou pokrývku dolů. Jendo, vždyť jsme chodili se smrčkem do školy. Do školy? To my dva, já a Miriam, jsou známe z jeslí. To bylo robátko. Honzo! Kde vězíš, člověče? Budeš to mít studený. Oh, promiňte, že ruším.
Ale Barborko, přece... Kam jdeš? Barborko, ty mi křivdíš. A co ta osoba? To je servírka. Ale pusinko, pochop to, jezdím tudy denně, černá káva mi dělá dobře. A její asi zvláště. Proto ti říká člověče. Člověče. A nejsem snad člověk? Jsi, ale takový, na kterého si může kdykoliv na silnici, kde jaká taková houknout. Člověče. Pane, to je pěkné. Pusinko. Ahoj, kde se tu vedeš, hybná báko autodopravy? No, to je nádhera. Když si na takovou dívenku může takhle kdekdo na silnici houknout. Pusinko. To je, co? Pane Chalupo. Vy jste tak právě zavolal naposledy. Jen dál, pusínko, jen dál. Dvě rozbité sklenice 6,20, uklid korunu, dohromady 7,20. Pane Honzo, mám dojem, že jsem vám způsobila nepříjemnost. Váš dojem je celkem správný. To je mi líto. Nic. Dáte mi 17 korun, já vám dám poloviční jízdenku a hotovo. Prosím. 10. 7. Děkuji. Vám nabídnout malé občerstvení? Ale ovšem, že smím. V tom prašivém autobusu hrdlo vyprahne jen co až, prosím. Děkuji. Vím o nejvyprahlejším hrle na 52. rovnoběžce. O. Napijte se. Udělá vám to dobře. Teď jsi můj a po jiných mi nekoukej. Kam jedeme? Do Vršovic, na OMB. Co tam? Ohlášky. Jaké? Dnes je čtvrtek, v neděli je svatba. Čí pak? Naše. Božínku, přišlo to tak náhle. Jaké pak náhle? Hop a nebo trop. A já nechci. Ne? Ne. Tak ne. To je neopatrné. Mělo by se to držet. Mělo by
se ženit? Ne, ne. Tak ano, nebo ne? Ano. Ano. Tak vidíš? Jak já se mohu zdráhat, když ty jsi taková divoká? To jsem. Máte teplotu, pane. A značnou. Dovolte. Tak skončila milostných dobrodružství Karla Koníčka, část třetí. Přehnala to holčička. Přehnala. Ale co by to bylo za ženskou, kdyby nežárlila? To přece patří k věci. Kdyby bylo fuk, co dělám? Pusinka. No, jede jí dobře. Takový sukničkář. Kdo by to byl řekl? Děvče musí mít svou hrdost, jinak je zle. Dobře jsem udělala. No jo, ale mužky jsou mstiví. Kdo ví, co provede? Želešice, ta paní s husou je doma. Ty, Františku, já jsem na něco zapomněla. Ahoj. Copak? Zapomněla. Na rozum jsem zapomněla. Dělám jako nějaká hysterka bláznivá. Tak, teď to mám. Co by to bylo za mužskýho, kdyby po něm holky nekoukaly? No, ale co teď? No. Karlových Var je to blíž. Závory. Závory. Vrca děvča, vrca děvča okolo mňa. Vrca děvča, vrca děvča okolo mňa. Protestují, důrazně protestují. Jestli to kvílení hned nepřestane, sešílím. Promiňte, pane, ale trochu hudby ještě nikomu neublížilo. Oni tomu říkají hudba. Totiž trochu opravdové hudby by skutečně neuškodilo. Takový jazzíček. Prosím, co není, může být. Hleďte, nejsme Tentons, Indiáni. Buď to pořádou muziku, a nebo nic. Prosím. Já jsem proto, aby se každému vyhověl. Lavička v moušti ukrytá.
říci může, jak tě má růže, já často líbal do síta. Co bylo dále, to nevím, ale, když měsíc k nám se podívá. No jo, už v tom zase lítám. Barborko nevěrná, kdyby svěděla. Já jsem pro tebe ta pravá. Právě kvůli tobě se tu ploužím, pásku. Svou hrdost. O takových slečnách, co zastavují auta na silnicích, o těch mám své mínění. Ano. Šašek. Něco. No, něco takového. No. No. To nemám. Ale posloužíme lepším zboží. Má mít svou hrdost, ale co je to všecko platný? Takhle půjdu 2 dny a 2 noci. Zamávat? Či nezamávat? To je otázka. Ne, ne. Tohle, Barborko, dělat nebudeš. No tak, bude to. Máte štěstí, že mám dobrou náladu. Můj stroj se nelíbil. No pochopitelně, taková osmička to je jiné pořízeníčko. Jivenka si kouká trochu vysoko. No prosím. Franta dobrý, to určitě.
Máte štěstí, slečinko, že mám dobrou náladu, jinak bych do toho kop. Všem se vyhovilo, jen mě ne. Tak si poručte. Pan řidič přece každému udělá, co mu na uších slyší. Já si prosím ticho. Nic než ticho. Aspoň pár minut. Prosím, budiš ticho. Nějak dusno. Jo, otevřete tento z okna, není tu k dýchání. Prosím. Oh, to je blaho. Pro boha, zavřete ta okna, to je o zdraví. A prosím, pětku zavřem. Prosím, aby se jí ta ostatní okna zavřela. Vzduch se na mě žene ze všech stran. Tak buďte rád, pane, a dýchejte zhluboka. Promiňte, slečno, ale zhluboka dýchat, to by byla moje smrt. A zhluboka nedýchat, to by byla zase moje smrt. Nikdo, prosím, nemá práva ohrožovat mé zdraví. Nikdo! Zavřete to! Havrdo, vlítni do něj. Nic se zavírat nebude. My chceme tentonc. Čerstvý vzduch. Výborně. A nás je víc. Zavřete to, takhle se nedá spát. Spánek na čerstvém vzduchu, pane, to je pohádka. Zkuste to. Řečičti, na vzduchu neusnu. Já se znám. Pane řidiči, zavřete ta okna a zabijte mě. Omyl, pane, to si jenom namlouváte. Čerstvý proudící vzduch je základem lidského zdraví. Vždyť by se tu nedalo dýchat. I dalo. Já tak dýchám za zavřenými okny celý život. A ještě jsem nezastonal. Proč mi činíte násilí? Proč? Mám přece právo. Máte, ale máte také povinnost dbát zdraví jiných. A ti chtějí čerstvý vzduch. Tak ať se jdou projít ven. Abyste se nešel projít vy. Nekřičte na mě, vy. Co vy? No, řekněte to. Vy jste začal, vy jste mi taky řekl vy. No co vy? Pánové, chovejte se jako džentlmeni. Jsou tu dámy. Dámy, ne dámy, my chceme luft. Zavřete to! Jen přes mou mrtvolu. To je násilí, ano, násilí! Hamba! Máte pravdu, pane. Teror je to. Fuj! Kvůli němu budeme dýchat smrad, že jo? Tak, správně. Řvete! Pustit na plat starou spartánskou mašinu, rozbalit starý český ťukes. Promiňte, pane Mando, ale typickým interpretem klasické české fotbalové školy byla vždycky Slavia. Co? Slavia? Ano. To říkáte mně? Vy sešívanej kašpare! Co tě nepálí, nehas. Jen si dejte hoši do nosu, dejte. Hned bude veselý, no. To mi neutrálové, máme moc rádi. Pane Mandu, to je hrubiánský. Sportovec se nikdy takto nechová. Vy
Vy sprťácká, pumíno! Jedna, jedna. Ach, Romé. Kam mě to vezete? Do Karlových Var? Jak si do Žadce, rozumíte? já to věděl. Ale co bych do toho strkal nos? Okamžitě do Žadce, nebo si něco stane! My neutrálové se můžeme jen kochat, jak se ta lidská žoužel zmítá, jak... Peníze. Prosím? Lidi drazí. Peníze jsou pryč. Aha. Pomocte lidi, prosím vás, byl jsem pokraden, byl jsem hloupen. Zastavka! Zastavka! Před! Stát! Zpátky! Že ještě někdy zastavím nějaké ženské. Kdyby byla zesela, ta půjde pěšky. Ten míčema. To je on. Kdo? Zloděj. A jak to víte? Viděl jsem jasně, jak vám tahal tašku z kapsy. Dovolte, abych se zasmál. Však od vás ten smích přejde. Proč jste to neřekl hned? Já jsem totiž... Pane, vy jste spolupachatel. Dovolte. No. Ano, kdo nechá zloděj krást, tak mu pomáhá. A je horší než sám zloděj. Tak, pane. Dovolte. Ty zloději, každě budu mít kvůli tobě na zdi. Lumpy. Pánové, tohle budete muset dokazovat. Jaký pak dokazování? Ukaž kapři. Právě. Tam tu druhou. No tak? Prosím. Čestného člověka jste chtěli pošpinit. Sprostějáci. Kde jsou ty vaše peněženky, kde? Zde jsou. Prosím. Pane, jste usvědčen. Přistihl jsem vás příčinu a vaši kořist zajistil. Kouzelník a eskamotér, mistr magie, Jan Maria Čuc. Dovoluje si zvátit ctěné publikum na své zahajovací představení na Střelnici. O, pardon. Ještě vaše hodinky, pane. Na to vám nikdo neskočí. Jste docela obyčejný zloděj a chcete se z toho takhle vymotat. Jsem kouzelník, pane. Jste zloděj! Jsem kouzelník. Jste sprostý zloděj! Jsem čestný iluzionista. To byste musel dokázat. Prosím. Prosím, na vaši odpovědnost. Prosím. Otevřete okna! Neotvírejte, prosím! Uletí mi ptactvo! Havrdo, vlítni do nich! Poslyšte! Tento c... Protestují! Důrazně protestují! Havrdo!
Copak, Škodověnko, si ještě moc mladá, aby si zlobila. Mladá jsem, to je pravda, ale už vás mám všech plný ventily. Škodověnko, to mluvíš ty? Ovšem, už jsem z vás celá Tumpachová. Vy lidé jste divné plemeno, na všech rozích to čmáráte, svorně semknutě jednotně za už ani nevím na co za všechno, ale když máte jet společně kousek cesty, tak by jeden druhého uštípal. Musí to tak být. A ty mě koukej rád do pořádku. Mrkni se na starter, jak mě tam píchá. A tahovat matky, jsem mladá, potřebuji to. Že povídáš, včera jsem se s tebou mazal 2 hodiny. Já vím, kvůli přes času. Ale přitom si dělal oči na pusinku, do budky. Řekni, že ne. Čas. Prosím, jen žádné zběsilosti. Co máme učinit? Nic zvláštního. Vrývnout si do dlaní a hezky se do mě opřít. Ale zvenčí. Tak šup. Můj stroj je sice staršího typu, ale za to jeho řidiče typu zcela moderního a to zdůrazní seriózně. Opájet se rychlostí v mém vozidle nelze, ale dorazit bezpečně k cíli, to je prosím ctí zaručeno. Kufříček dozadu, dívenku dopředu, tak padně. No. Tak na to dupněte. Děkuji za důvěru, jedem. Vozit po silnici šoféra. No to kdy viděl? Jen tlačte, hloubkové. Nemám to rád, když se mi personál fláká. Hej, rup! Tedy slečno, s vámi bych tlačil až na konec světa. Potačit na do Karlovy Vary, ne? Pane, vy se zabijíte. Zabijím. Aninka, žena moje, dítě a žádná zpráva. Dejte mi toho myslivce. Nedám. Jste na cestě. No ne, Aninko, vy jste zlatá. Oh, Jarunko, budete vypadat rozkošně. Nezdá se vám, že jedeme nějak pomalu? No to víte, jak to dneska chodí. Co teď? Chce to větší obrátky, musíme přidat. Ty dámy, co mám v žaludku, budou taky tlačit, jinak se nehnu. A teď všichni a poctivě. Hej, rup! Přicházejí k rozumu.
Pojedem, pojedem, nastoupit, prosím. Stát! Stát! Dobře se mě tu nenecháte! Náš autobus jede. Nezastaví ho už ani pan kadet, i když je na to kadet. Kdo je to? No přece Lojzíček. Čí Lojzíček? No náš, tvůj přece. Lojzo. No, a kdy se narodil? Už má 3 týdny. No, a proč jsi mě neposlala telegram? Já jsem se bála, Lojzo, že se opiješ. Dovolí milostivá, abych ji odbřemenil? Jistě, že dovolí. Taková cesta prašivým autobusem, jednoho u Honda, jen což. Oh, svatá pravda, pane. Ale co hlavního, opravdový muži ještě nevymřeli. Sedajte to. Jarunko, dejte mu. Jste velmi láska. Začíná. 17 hodin. To je za 6 minut. To... No. To si odpustíme. No, Janaci hrajou. Ale neznam. Buďte strach, pane Mando, velmi spěchá. Taky mám pěkný popříček. Zdravíčko, zdravíčko. Doplem na tom ledej, koně už se řadí v tunelu. Prosím, největší přípustnou rychlostí. Velmi spěchá. Kam to bude, pálové? Na dynamo. Zvlékněte se. No rychle.
Sedněte si. Bolí. Já vím, že bolí, ale... Ale tetanus by byl horší. Trpný milovník, fantasta Karel Koníček, šťastným zásahem československého zdravotnictví procitá ze svých snů. Vždyť ten skutečný život je vlastně zajímavá věc. Karel Koníček je zachráněn. Čau, dobrý den. Hlásím vážný úraz při výkonu povolání. Oh. Není většího smoleře na 52. rovnoběžce na den. Ale to nic. Pane Honzo, žádné štěstí jsem vám nepřinesla, ale také neodnesu. To vaše totiž. Tamhle přešlapuje. Co kde? Barborko. Jendo. Děníku, já jsem husa. Ne, nejsi, Barborko. Já jsem idiot, jakého by snad vápal. Tak už mi toho, Barborko, prosím tě. Už mi nikdy neodjedeš. Neodjedu. Ale ty skutečně už nebudeš sbírat sleční posilnici. Barborko, nikdy. Tak to mám dobrý.